control power weapons to dominate the enemy team. Ahoj všichni, dostala se ke mně, respektive Ježíšek mi přines k Vánocům sérii Halo. Tu Master Chief edici, jinak předtím jsem hrál Halo i jednotlivě. Takže si znova rozjíždím celou kampaň a všech dílů a samozřejmě k dispozici byla ke stažení, až bude pro majitele i Master Chief edice beta multiplayerová Halo 5 The Guardian. Ani já jsem neodolal a samozřejmě jsem to stáhnul, abych to vyzkoušel. Nějaký hodiny mám nahraný i v předchozích dílech, nejvíc asi teda zrovna v Halo Reach, který nespadá úplně do Master Chief série. Pak asi čtyřka. Ale to snad nevadí, principy jsou totožný. U hry, která zavedla multiplayer, jak má vypadat pro všechny ostatní Call of Duty a Battlefieldy a tak dále, jak vlastně spojovat ty hráče. Říkám, že jsem úplně nějaký profík, samozřejmě stane, když budu pořád umírat, to se stát může. Tady u druhou mapu, jedničku jsem zjezd, nebo tu první jsem se nebo musím říct, aby to bylo slyšet. Teda DMR je dobrá. Nevadí. Zatímco jsem tu dispozici uvidíme, říkám, tohle je druhá, kterou teďka hraju. Tak ale moc dlouho nevyskočí.
tím dostávám, ani to s ním nebylo škoda, no. Pár zásahů tam bylo. Je tady předělána fyzika granátů. Než v předchozí sérii. To už s tím nešlo nic dělat. Mělo cenu se otáčet. Sniper rifles on the field. We got the sniper rifle. Gain the lead. He's down. Já jsem úplně zblblej, teďka jak hraju tu jedničku, tak tam je to ovládání přeházené, když než si pamatuju. RBčkem. Teď jsem se trošku tady nej, hází. Zase. Dávno ten granát měl být, než jsem se tam podíval místo hození. Dostáváme, já osobně dostávám na prdel, jasně. Zase to jsem si to užil, že si na mě posčkal s tím mečem. Přetahujeme se o vítězství, tak jsem aspoň teďka aspoň těma dvěma killama přispěl. No. Čekali se na mě. Tak, zkusíme, to jsem ještě neměl. Tak já nejsem zkušený. Pravý sniper rozhodně ne. Škoda. Na mě si tam počkají. S bombitkama. Nebo jestli to je nová. Game over. Defeat. Červení vyhráli.
17. Skoro jako víno teda. Carlos. Jich bylo taky. Člověk aspoň může dojít otevřít pivo. O dva jsme prohráli, škoda. To byly určitě ty dva moje. Field statistic. Průměrná doba života 25 vteřin. Ale zase zásahy. Co ty proti 15 útoníka tady. Další mapa. Jsem si nějak nezapamatoval, co bylo. Jo, tak tu jsme hráli Regret, takže opravdu jsou tam jenom dvě, ale mělo by se to nějak rozšířit o další. A ještě jsem viděl, že tam byl jeden, ne tenhle ten Team Slayer, Lead Mage, ale ještě jeden Breakout, myslím, se to jmenovalo, ale moc jsem si nepřečet. Trošku ztratil na mapě. Tý minimapě. Jak to přišlo? No. Headshot to většinou vyřeší, jenom se vnitř. Distance. Watch your nade, same team! Co tam bylo? Všechno vedle. No, to byl kill jen tak tak. Oh. To neviděl na té mapě.
trošku to tam nalítalo, ty granáty teďka. Přijde, že to trošku laguje teda. Přijedem všude, jen ne tam, kam bych měl. Ale teda snažím se. Tak tohle nebylo lagování. To by jsem dostal ze všech stran. Parchet ze záhrobí, ještě to stejně dostal ten frak. Double kill! Co se zase děje, odkud to vítá? Běh jsem do respawnu asi. No, víš, třeba u tohohle, že jsem se nemohl trefit na něj, to je takový divný. Kvalifikace 7 zápasů zbývá. Competitive skill. Uvidíme, mohli dát 7 zápasů.